No a teď ovšem zase trošku vážného kumštu, poněvadž mám tady hosta, je to Američan, který jednou, když jsem hrál v San Francisco, za mnou přišel a říká, že je Američan, což není nic neobvyklého, tam se to Američanama jenom hemží. A říká, já ti chci ukázat, co umím, a opravdu je to něco unikátního. Pánové, přineste ty propriety. No, to je všechno, co on potřebuje. To vypadá, že tady bude takové setkáníčko kolem kulatého stolečku. Ale nebudu vás dlouho napínat. Je to americký bublinář Tom Noddy. Takže já tady Toma nechám pracovat a jenom prosím vás hudbu. Tak to je náš host, Tom Noddy. Ještě jednou vítám tě. Tak on napsal taky knížku, kde jsou jeho povídky. Jsou tady taky povídky, je to o bublinách, je to jeho knížka, která doufám, že se přeloží do češtiny. Nějaký kluk se to pořádně naučí a může s bublinama do Ameriky zase. Ale oni mu tam řeknou, dobře to děláš, chlapče, ale ten Tom Noddy je opravdu jednička tady. Takže já tady vidím, tady je taková housenka, víte, bublinová housenka. Jo, tady, jo. Tady je taková housenka bublinová, caterpillar. Could you show that? Caterpillar. Housenka. Je neuvěřitelný. That's his antenna there. Breakdance. Víte, říká tady těm tykadlům, říká anténa. Anglicky říká anténa, oni nemají výraz pro tykadla. Jo. Could you show love bubbles? Love bubbles, sure. Love is one of the most difficult tricks, though. Zamilované bubliny. Nebo moravsky zamilované koule. To je samec male, samica female. Říká tam, že láska... A velmi obtížná věc. Kdo se směje? Ty jsi ještě nebyl někdy prdlej, nebo co?
Ještě jednou, čili jak říkají oni, once more? No. Love. Láska. Babies. Great candy. A je po děti. A je po děti. What next? Oh, the cube. The bubble cube. Cube. Yeah. Kostka. Kostka. Bublinová kostka, to se mi zdá dost nemožné. Okay. How do you pronounce that? Kostka. Yeah. Kostka. East kostka, west kostka. East or west, home is best. How do you say it? Kostka. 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 Better? It depends, okay. Where. Here in Moravia it's kostka. Kostka, kostka, kostka. V Praze je to kostka. You know, a friend of mine who was studying physics, I told him I could do the bubble cube. I said, kostka, probably. And he told me a cube. He said, no, that would be impossible. Jeho přítel fyzik říká, že prostě bublinová kostka je naprosto nemožná věc. Což si myslím taky, kdybych to odpoledne neviděl. Nothing is impossible. Nic není nemožné. Z kostky je koule zase. And now, diamant. Diamant. Yes. Diamond. Now he will show the diamond. Kdyby náhodou se dívali vaši z ambasády, tak vědí, co budeš předvádět. Se líbí, že se mu to nepovede, jak se podvědomě distancuju od toho. Cola touch, carousel, carousel, cool touch. Cool touch. Cool touch. I can't do this if I laugh, you know. No, excuse me. Říká, že nemůže to dělat, když se směje. Jsem potkal taky Američana, tam on měl 70 roků a koupil si na narození, měl narozeniny, koupil si helikoptéru. Já říkám, u nás ve vašem věku berou řidičáky. A on říká, a kde to je? Ignorantský na bob. Kolotač, kultač, karusel. Those are the kids on the carousel. No, on říká, že tam jsou děti v tom kolotoči. Aj, je válka, nebo co? And now one more, the star. Teď hvězdu. This would be the a six-pointed star. Šesticípou. Six-point star.
Can you show me how you do that? Sure. I would love to do that. You're hooked. Yeah, you got it going. Yeah. Thank you very much. Good to be. Very nice. Go to your friend, Master Huff.